krásný večer. Já tady u nás vítám trenéra hostujícího týmu, pana Martina Snoukala. A hnedka tak ze startu bych chtěl, jak se vám ten zápas líbil? Jak byste ho zhodnotil? No tak samozřejmě se mě nelíbil, protože jsme prohráli v hodnocení možná tak na dvě, na tři samostatné kapitoly. První, dobře jsme do toho zápasu vstoupili. My jsme vedli 2-0 a při té hře 5-5 jsme přesně věděli, co chceme hrát a účinkovalo to. Jo, ten soupeř se mu to nelíbilo vůbec. No a potom samozřejmě se stalo to, co bývá tady, jako bych řekl, v té soutěži hodně, hodně často, a to je, že do toho vstoupí rozhodčí. Jo. A ten první faul rozhodně nebyl, tam jsme byli vyloučeni za nesmysl úplně, jo, ale to prostě potom už tak kvalitní mužstvo jako je Havířov, když dostanou tři přesilovky po sobě, jo, takhle, tak se ten zápas prostě otočí a už těžko prostě se chytáte. Jo. My jsme tam ještě měli, Popelka jel sám na bránu, nedal, trošku jsme tam měli ještě pár věcí, kdy jsme mohli zahrozit a třeba být i efektivnější u toho, ale celkově jednoznačně se musí projevit prostě ten rozdíl v těch dvou týmech. No. Je pravda, že byla perfektní vaše první třetina, ale u té druhé během 8 minut jste dostali 5 gólů a tam se to asi lámalo, tam to jako vypadalo a navíc jste tam dostali 2 minuty trestné za hráčskou lavici. Co se tam přesně stalo? No tak to jsem dostal já, ty 2 minuty, protože samozřejmě výměna názoru s tím rozhodčím, která byla, kdy já jsem mu říkal, že v podstatě ten zápas obrátil on, že prostě ty vyloučení, který udělal, tak totálně se v podstatě vymkli z toho rázu toho utkání, co on tomu dál, jo. Najednou to prostě otočí, pokud ten rozhodčí nastaví si nějakou prostě to, co chce pískat, anebo to, co pískat nechce, tak to musí to dodržovat, což samozřejmě tady tenhle ten rozhodčí nedělal, jako jo. Takže já už jsem s ním měl jeden rozhovor v Kopřivnici, on nás tam pískal a tam to bylo úplně stejný, prostě on píská chvíli tak a pak zase nějak jinak, jo, a v podstatě ten zápas dokáže úplně převrátit. A ještě mě zajímá jedna věc, vypadalo to, že jste už potom odešli i fyzicky. Je to možné, nebo myslíte, že je málo natrénované, nebo co, ta fyzička vypadalo, že fakt už vás potom ten Havířov, jako když to řeknu, stručně přeje. Tak to tomu ještě je, samozřejmě, no, ten rozdíl tady v těchto dvou týmech je v tom, že Havířov trénuje dopoledne, a my trénujeme večer prostě, jo. Teď samozřejmě včera jsme měli trénink až pozdě, protože na halách bylo hodně zápasů, takže jsme se dostali až, byli jsme na ledě až někdy do 8:45. Večer to všechno hraje roli, takže určitě ta úroveň té trénovanosti musí být rozdílná, protože trénování dopoledne a po večerech je prostě zásadní rozdíl. Takže ano, ten potom, když už ten Havířov se vyhoupne na koně a jede, tak už tu lavinu zastavovat je hrozně těžký. Pane trenére, děkujeme moc. Pěknou cestu domů. Nemáte zač.